Po druhé světové válce vypukla takzvaná studená válka. Státy se rozdělily do dvou bloků, východního a západního. Jedny byly v NATO, druhé byly ve Varšavské smlouvě. Obě tato uskupení v čele s velmocemi Sovětským svazem a Spojenými státy americkými se předháněly ve zbrojení a vzájemně si hrozily nejrůznějšími druhy zbraní. Z toho důvodu, zvláště na hranicích mezi těmito bloky, byly použity nejmodernější prostředky, v našem případě to, k čemu sloužila brigáda, teda prostředky protivzdušné obrany. Úst tady tohoto člověka jsem slyšel nejvyšší ocenění, jaké vůbec se může člověku dostat, a to znělo asi takto. Jsem opravdu rád, že jsme proti sobě nikdy nemuseli bojovat. Dopadli bychom všelijak a opravdu jste to svoje řemeslo a ty svoje zbraně uměli perfektně ovládat a tu vaši činnost jste výborně zvládali. Což teda já osobně považuji za nejvyšší hodnocení, jakého se může člověku dostat, když vás pochválí váš vlastně nepřítel, bývalý nepřítel. Objekt, ve kterém se nacházíme, je zdolněný objekt pro vedení bojové činnosti a zřízených jednotek. Tento objekt je naprosto unikátní nejenom u nás, jako v České nebo Československé republice, ale vůbec v Evropě a snad i ve světě. Něco podobného nemá nikdo, jedinou výjimkou lepší záležitostí je americký NORAD, ale to už je jiná kategorie a jiná písnička. Bojová pohotovost, pohotovostní systém se zde začal držet od 1. května 1985, když bývalé velitelské stanoviště, které bylo umístěno v Praze Vidouli, bylo opuštěno a veškeré bojové prostředky na základě helsinských dohod musely jít z hlavních měst pryč. Síly a prostředky, které měla brigáda k dispozici, ať už tady na vlastním velitelském stanovišti, anebo na palebných oddílech, byly velmi přísně utajovány. Původně ještě se tomu říkalo taky SŘLP, což je systém řízení letového provozu, což byla taková legenda, proč jsou tady radiolokátory, jak čemu to slouží, protože přítomnost letiště Praha-Ruzyně a vůbec tady těch, že tady lítali okolo letadla, tak to byla prostě taková legenda, aby si lidi mysleli, že to, aby nevěděli vlastně, o co se tady jedná. Tady v případě války mohlo být až 150 lidí. Jestliže by se objekt dostal do takové situace, nebo by byla venku, ať už z chemického, nebo radiačního, nebo biologického důvodu nebezpečno, tak ta vnitřní část jde zahermetizovat. K tomu tady je místnost, kde je dneska, už teda ne, to už ukradli, ale bylo tam 226 velkých lahví se stlačeným vzduchem, který zabezpečoval provoz v režimu hermetizace nejméně 24 hodiny. V režimu filtroventilace v podstatě mohl fungovat do té doby, dokavať
byly filtry a mohly se vyměňovat a tak dále. Ty filtrační jednotky tady byly 4 a ono to stačilo na provoz, aby běžely 2. To samé je třeba napájení vnitřního objektu, kde jsou 4 elektrocentrály po 400 kV a na to, aby byl zabezpečen provoz objektu, stačila v podstatě 1. Úkolem 71. protiletadlové raketové brigády byla protiletadlová raketová obrana hlavního města Prahy, tak, aby nedošlo k jeho napadení, plus samozřejmě v případě válečného konfliktu k ochraně vojenských uskupení v prostoru 71. protiletadlové raketové brigády. Momentálně se nacházíme na sálech bojového velení. Ty věci, které vidíte za mnou nahoře s těmi hranicemi, to jsou planšety, na které se zaznamenávala a kreslila všeobecná vzdušná situace. Další součástí, které tady na tomto velitelské stanoviště byl 56. radiotechnický prapor a naváděcí stanoviště 5. Tato brigáda měla celkem 19 palebných oddílů. Počet raket, které byly připraveny v daný okamžik odpálení, 65 raket, kterými byla schopna působit proti cílům a prostředkům typu SR-71, B-52 před vypuštěním řízených střel s plochou dráhou letu nebo protizemních raket, jako je SREM a podobně. Ta palebná síla brigády byla dostatečná k tomu, že jsme byli schopni odrážet úder ať už kohokoliv a v podstatě na všech výškách od přízemních až do výšky 40 kilometrů. Přestože se obě vojenská uskupení, tedy NATO a Varšavská smlouva, vzájemně často provokovaly, nikdy nebyly proti vzdušným objektům u nás použity protiletadlové rakety odpalované ze pozemních základen. Celkově byl ten objekt opuštěn v roce 2002 a co já osobně považuji do dneška v podstatě za obrovskou chybu, je to, že nebyl využíván dál. Dneska se používá pro hlídání, nebo jak to nazvat, prostě pro kontrolu vzdušného prostoru a řízení letového provozu mnoho dalších objektů, které jsou v mnohem horším stavu, než byl tento objekt. A jeho přebudování na cokoliv jiného by bývalo bylo velmi, velmi jednoduché a myslím si, že byla škoda, že vlastně po 10 nebo 15 letech působení tady v tomto byl tak moderní a tak kvalitně udělaný a vybavený objekt opuštěn. Nebyl dál vojensky využíván, což byla velká, velká škoda a podle mě hlavně ekonomická i jakákoliv další chyba. Já, abych pravdu řekl, tak jsem u brigády sloužil 20 roků. 14krát jsem byl na střelbách v Rusku. Někdy bylo líp, někdy bylo hůř, ale tak nějak my jsme to všechno dělali srdcem a byli jsme pyšní na svou zbraň a byli jsme pyšní na to, jak to umíme ovládat. Já osobně jsem přesvědčen, ne na 100, ale na 200%, že my jsme byli opravdu profesionálové, a zakládali jsme si na tom, co umíme,
jak to umíme a že jsme schopni vzdušný prostor naší republiky opravdu ochránit.